Napína mi to! Tak se to povedlo. Jdeme v finále! Yeah! Je to tam. Přátelé, dneska jdeme dopsat jeden velký příběh. Long story short. Short story long. Píše se rok 2023, je začátek května, nějaká večerní hodina, někdy mezi 10. a 11. Já scrolluju na Instagramu, hledám inspiraci, zároveň už jenom chilluju. A narážím na video, který je právě točený tamhle v tom malém městě. A to jsou Ivančice pod Brnem. A narážím tam na video, kde jedna třída vybírá peníze v rámci školního projektu na beach volejbalové hřiště. No a nadchlo mě to ten večer tak, že jsem si řekl, že týhle třídě chci pomoct. Chci jim pomoct natočit nějaký zajímavý video, protože jsem viděl, že tam je velký prostor pro zlepšení a pojďme zkrátka ty peníze zkusit vybrat. No a dneska, o rok později, tady stojíme a to hřiště je postavené, protože ty peníze se vybraly, hřiště se postavilo a dneska je slavnostní zahájení. Loni jsem do Ivančic jel s výzvou, o které jsem ani já sám nebyl tak úplně přesvědčený, že je reálná splnit. Vybrat pomocí pár videí 200 000 korun na nové hřiště. Videa se třídou se ale brzy stala virální a za pár dní jsme tuhle částku opravdu dokázali sehnat. A za malou chvíli poprvé uvidím, co se s těma penězma stalo a jaké hřiště se dokázalo postavit. Hle, jsme tady, tak jdem dovnitř. Dobrý den, dobrý den. Čau. Zdravím tě. Čau. Ty už jsi takhle vyšněřený, jo? Jasný. Ty slavnostně, dobře, dobře, dobře. Tak tohle to je vlastně hlavní propagátor celé té akce, je to tak? Ty jsi to, měl, tak, ty jsi to měl na starosti. Já jsem to měl na starosti. Je zrovna 2:45. Kdy se začíná? Celá akce začíná ve 4 hodiny. OK. Budou kolem toho nějaký oficiální Jasně, ceremonie. Ceremonie, budeme stříhat pásku a podobně. Jasně, jasně. A pak na zhruba ve 40 počítáme s tím, jestli se začne hrát. Jasně, jasně. OK, OK. Jinak jsou 4členný týmy, jestli to říkám správně. Ano, přesně. A my jsme jenom dva, to znamená, my potřebujeme dva lidi. My jsme vám někoho sehnali. Takže uvidíme, jaký budeme mít tým, trošku slepený, protože nám odpadlo asi 5 lidí, že se to zrušilo. Ale i tak jsme tady a tý kráso, to je ono, jo. Oh, man, tak se to povedlo. Wow, tak tohle hřiště splňuje ta nejvyšší kritéria. Mám opravdu radost, že se nepostavilo jen tak něco, ale vytvořily se skvělé podmínky pro beach volejbal. No, těším se na turnájek. Jenom tady tahle ta síť kolem toho hřiště. Jo. Tak to stálo zhruba stejně tolik, jak to hřiště pod tím. Fakt jo? Jeden výsek? Story si pak řekneme celou, protože to asi nebylo tak jednoduchý, jak se zdálo. Já jsem opustil to, když jsem bylo 200 000 před rokem, říkal jsem si super, teď to postavte, za rok přijedu. Ale asi to tak jednoduchý nebylo, chápu to správně. OK, tak to si pak řekneme. Je úžasné, co všechno se dá v rámci školního projektu vymyslet, ale hlavně zrealizovat. Připomínám, že zatím stojí jedna třída, ale i ta by na to byla krátká, kdyby neměla ve škole podporu a to správné vedení. To nejlepší nás dneska ale ještě čeká. Historicky první turnaj, který bude mít opravdu speciální zastoupení. A kdo mě znáte, tak víte, že jsem dost soutěživej. A ten turnaj snad nemohl dopadnout zajímavějc. Tak teď jdeme najít hlavního pana učitele, který tohle celý zaštiťoval. Vzal si to na triko. Pači, pánek není v kabinetu, to je ono, o čem velký mluvili. Tak musíme si počkat na pana učitele, ale chci ho vidět, že to bude velký borec. Ano, už je čas, musíme jít. Dobrý den, Matěj Kénik, těší mě. Jo, Matěj, ahoj. Dobrá práce, to je asi, co bych tomu řekl. Jo, ale vždycky zatím musí stát někdo, kdo tomu dá tu zelenou, dá tomu tu možnost. Dobrá práce. Jo, to je díky moc, díky za pozvání a užijem si to. Budete hrát, nebo budeš hrát dneska? No, když nebudu muset, tak jo. Radši nebudu. Tak radši ne. Taky jsem volal do volejbalové školy, ale nezvedl. Jo, jo, jo. Zvedli mi to, včera jsem byl na jednom tréninku. Takže mám jeden trénink, tak uvidíme, jestli to bude, jestli to bude stačit. Jako fakt hustý, má to tak rády tato škola. Ale je to fakt tím přístupem, no, že přesně nějaký projekt, nějaký nápad a škola neřekne ne, to určitě ne, to bude stát hrozně peněz a energie, času, úsilí, na to kašlem, ale fakt do toho jdou. Všechno zařídili děcka, kterým bylo, letos jim je 16, to znamená loni, prostě v 15 to řešej a teď i řeší tady tu organizaci 16 sami, skvělá
jako škola do života, pak super. A když samozřejmě něco třeba není úplně tak jako perfektní nebo něco, tak naučí je to. A je tady hřiště, který postavili, před rokem tady nebylo, jako fakt hustý, fakt masakra. Jsem rád, že jsem je našel, že jsem takhle mohl aspoň trošku pomoct, protože tohle je super, super, top. A další školy by se můžou trošku inspirovat tímhle. No a vypadá to, že tady máme konkurenci, my jsme jediný, kdo tady dneska přišel točit. Jsme lepší, to je nějaká místní tady televize asi. Ne, samozřejmě nějak jim to jde, ale video bude naše, no. Slavnostní zahájení, za chvíli jdeme na turnaj. Nedostane se to copyright, kámo. Na slavnostní zahájení dorazilo spoustu lidí nejenom ze školy, ale i z celých Ivančic, včetně paní ředitelky a pana starosty. A nic už nebrání tomu zahájit turnaj. Takže začínáme rovnou čtvrtfinálem, takže můžeme prohrát první zápas a je konec. Dvě a půl hodiny se jedeme, abychom prohráli první zápas a jeli domů. Ne, to ne, jsem vyhrál. Spojď se míčko, musí je urvat. Není důležitý vyhrát, je důležitý, aby prohráli ostatní. Nově slepený tým, protože nám asi 5 nebo 6 lidí z Prahy to odřeklo, tak jsme museli tady nabrat místní posily, Verču a Lukáš. A Lukáš, ne? Takže si věří, takže jsem úplně dobrá. První down je tady. Dobře, házená, výborná. No, nebudu lhát, především na začátku zápasu nás brzdila nervozita a také mírná nesehranost. Navíc jsme nastoupili proti domácím a hlavně zkušeným učitelům. Bylo jasné, že nás čeká pěkný boj. My jako jsme dostali na prvního kola, respektive už v finále, jsou to teda učitelé. Je tam nějaká bývalá profesionální hokejbalistka a tak podobně. Ale to se nedá nic dělat, my to musíme odvat s tím mládím, nasazením, s dýškem. To nám bývá, no. Ale přece jsme sem nejeli takovou dálku a nesestavili náš dream team ze všech koutů světa, abychom vypadli hned v prvním zápase. Týme, je to tam, první vítězství, tady tahon Luky týmu normálně tam nasázel. Takže co, bylo to dobrý, jaký jsou pocity? Super. Pecka? Pecka? Luky MVP, nejlepší hráč. A teď budeme hrát pravděpodobně s organizátorem. Pátá A, což je třída, která to tady celý zorganizovala a postavila. Jdem na ně! Tak co, vyhrajete? Ani náhodou. Nevyhrajete, viď? Nemáte šanci. Jo, my nemáme šanci. Vy jste ta domácí třída? Jo. No, tak jdeme na to. Vyhrajeme. Tak týme, zase, užijeme si to. Yes. A vyhrajeme, jo? Yes. Rozhodíme, tak co? Yes. Raz, dva, tři. A je to tady šlágr, na který se čekalo a semifinále je opravdová řežba. Domácí tým má obrovskou motivaci zvítězit a má samozřejmě také velkou podporu v hledišti. Tady už na chyby není prostor a je jasné, že do finále proklouzne tým, který získá rozhodující body v koncovce setu. Jsme ve finále, yes! Těsný 22-20 a i zbytek týmu. Je to tam, ej. Finále je doma, ale víte, jak se to říká, ještě není dobojováno, jo? Příprava na finále. Čeká nás ten poslední finálový zápas. Jisto proti Kreligovi, tak běžte všichni fandit, ať vyhrajete nejlepší. My ti fandíme, budeš úplně super a vyhrajete, fakt. Jo. My to víme, vyhrajete, protože starostní tým to nikdy není. I've been getting you the wish. Now you wanna stay the night. Pity how you went caught for me. But forgetting how to talk. Zlatý hřeb a zlaté finále proti týmu pana starosty. A řeknu vám jedno, nemohlo to být víc dramatičtější. A zároveň my jsme nemohli nastoupit proti lepšímu týmu. Yeah!
publikum fandí hlavně nám, ale z druhé strany kurtu je cítit velká zkušenost a musíme uznat, že i lepší volejbalová technika. První set jednoznačně prohráváme a máme jedinou kliku, že finále se hraje na dvě vítězné sady. Ale co bychom byli za tým, kdybychom se nezmáčkli ze všech svých sil a nenechali na kurtu úplně všechno? Jo, a pamatujete, jak jsem na začátku mluvil o té mé soutěživosti? Tak teď přišla. Dámy a pánové, druhý set patří nám. 1-1 a jdeme do rozhodující zkrácené sady, která rozhodne o tom, kdo se stane absolutním vítězem. A tady to začali prožívat i ti, kteří byli dosud klidu. Asi netřeba více slov. Tu energii a napětí musíte cítit sami. To je to hezky vybral, kámo. Ale pořád je to obrovsky vyrovnané. Žádný z týmů se neodskakuje do více než dvoubodového vedení. A na konci se přece jenom zdá, že to dokážeme urvat do vítězného konce. To bude obrat. Dámy a pánové, první matchball našeho týmu. Patnáct ve třetí sadě, to už nemůže být víc napínavější, atmosféra naprosto úžasná a teď se rozhodne o tom, jestli dostaneme možnost mít druhý matchball, anebo jestli tuhle možnost bude mít tým starostů. Lukáš to tam posílá. Druhý matchball na naší straně. Tak teď už to musí být. Ajajaj, 16-16, ta v tuhle chvíli na hřišti a vedle něj už prakticky nikdo nedýchá. Teď už to není ani o aktuální formě, ani o vlně. Teď je to už trošku dílo náhody, ale přece jenom vyhraje ten lepší, tak se pojďme podívat na to, kdo nakonec tenhle turnaj a napínavý zápas dotáhne do vítězného konce. Jsi v nějakým jiném sportu, ne? Ježišmarja, jak jsme prohráli, to se stane, ne? Teď to byla trapná komedie. Tak byli prostě lepší, Václave, no! ESO za Savou 17-16 a tým starostů ovládá první turnaj na tomhletom nádherném hřišti, ale musíme uznat, že zcela zaslouženě, protože většinu zápasů byli lepší, byli volejbalovější, byli techničtější a byli zkušenější. Gratulujeme. Tak bude se vyhlášovat druhý místo, tak... Jo, ale víš, co to tady? No. Kytky. Kytky? Jo. Jo, tak to jim asi... My máme fame, kámo, my máme fame. Celé město teďka nás zná, jo. Nás nám tam fandilo. Nás fandili všichni, to je... Tato prohra, jako neměl jsem asi jako sladší prohru. Okej.
Tak, to Luky. Je to Luky, je to jako nejlepší prostě MVP, kterého znám. Prostě jako na svůj věk famózní. A jak to rodíš? To je super. Celou dobu jsme byli těsně za nima. Vždycky kousek a pak jsme to jako vždycky měli matchball. Dva matchbally. Minimálně dva. Možná tři. A kolik to bylo? 15, 17 ve třetím nebo něco takového? 18, no. Masakr. Ale 16, ale o tomhle to je. Bojovat a nechat tam všechno. A když se prohraje, tak prostě přejem to vítězům. Ale hezký zápas to bylo. Jo, bylo to fajn. Tady náš mind, naša hlava. Naše hlava, to vymyslela všechno. To vymyslela všechno tady. Jo, to bylo fakt super a ty obě tam, jak jsem skákal na konci, to bylo tam. Tak super a nejsi smutná, doufám. Nejsem smutná, bylo to fakt jako. Jo, užila jsi to s náma. Já jsem mega ráda počasí. No, povídej. Jsi tady odpadl jako náhodou. Jo, jo, přesně to jsem dělal. Tady k tomu týmu, jo, ale jako. Jsi, jak jsme poslepovali tým na poslední chvíli, stali jsme dohromady. A samozřejmě celou dobu nesmím zapomenout na Kirila, který to tady taky drtil. Nazdar. Máme to, ale dělali jsme fakt maximum, bratr, máme se maximum. Tohle je naprostá paráda. Dívej na tu nádhernou atmosféru tady, co jedna třída dokázala. Samozřejmě s podporou školy, s podporou učitelů, s podporou rodičů. I třeba s mojí podporou trošku, ale dali to dohromady a je to famózní akce za první a hlavně ten kurt tady bude stát. Stovky a tisíce lidí, na něm bude hrát beach volejbal. To je prostě top. Tohle je top. Ale nikdy nic není tak růžové, jak se zdá, a příběh pokračuje. Třída bojovala se spoustou problémů, několikrát se i pohádala a vypadalo to, že výstavbu dokonce zdárně nedotáhnou. Navíc přišel hlavní problém, kdy museli vyrovnávat terén, aby hřiště bylo rovné. Když k tomu připočteme další náklady nad rámec původního plánu, tak se částka dostala až na hranici 500 000 korun. Ale i díky neutuchající víře, že se to celé může povést a samozřejmě díky všem, kdo přispěli, se to hřiště nakonec podařilo postavit. Tak co? Paráda. Je to tam. A neví. Hřiště stojí, všichni nadšený. Parádně ven. Tome, dejte mi ještě minutu. Ale lidi za to můžou všechno. Sandra tady taky. S Vilemem, pozor, tady to jsou ty dva, kteří to tady manažovali celý. A nebylo to asi jednoduchý, že? Vůbec. Kolikrát jste to chtěli vzdát? Hodněkrát. Kolikrát jste chtěli složit funkce? Hodněkrát. A stejně jste to dali, protože jste to co? Nevzdali. Přesně. Je to tak, gratulace. Jste dobrý, fakt jste dobrý. Úžasný příběh dopsán. Nádherný event dneska, ale hlavně 15-letý a 16-letý studenti dokázali postavit beach volejbalové hřiště, na kterém teď tisícovky nejenom studentů, ale i veřejnost, zkrátka lidí, budou hrát a budou se bavit sportem. Tak myslete na to, že nic není nemožný a když jsme se bavili se Sandrou a Vilémem, důležitý je se nevzdávat. Sledujte nás, pokud chcete víc podobných příběhů a vidíme se u dalšího videa. No a po druhé.